opakování učiva, strana 5, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte. Než se pustíme do počítání, zopakujeme si názvy těchto jednotek. Tak dávejte bedlivě pozor. Kilogramy, gramy, hektolitry, litry, hodiny, minuty. Pokud jsou jednotky v příkladu, musíme je také číst a nezapomeneme je doplnit i ve výsledku. 4 gramy plus 7 gramů rovná se 13. Čeho? Samozřejmě gramů. Počítáme gramy, tak to budou gramy. 2 litry plus 9 litrů rovná se 11 litrů. 3 hodiny plus 9 hodin rovná se 12 hodin. Další řádek. 16 kg minus 7 kg rovná se 9 čeho? kilogramů. 18 hektolitrů minus 9 hektolitrů rovná se 9 hektolitrů. 17 minut minus 9 minut rovná se 8 Tak, stačí pro ukázku? Já si myslím, že ano, jste šikovní, takže celé cvičení zvládnete samostatně.